Dobrý den, dneska nás čeká nová oblast fyziky, a to optika. Když slyšíme slovo optika, tak asi všem se vybaví světlo. Takže kdybychom měli optiku definovat, tak je to oblast fyziky, která se zabývá fyzikálními vlastnostmi světla a jevy, ke kterým dochází, když se to světlo šíří. Ta optika je velmi široká část fyziky, takže my se budeme věnovat třem podkapitolám. Začneme vlnovou optikou. Když slyšíte přívlastek vlnová, tak je zřejmé, že se tam budeme dívat na světlo jako na druh vlnění. My jsme mluvili o mechanickém vlnění, tady to budeme aplikovat na světlo, tedy na elektromagnetické vlnění. Následován bude paprsková nebo geometrická optika. Takže paprsková nebo geometrická optika je zase oblast, kde se budeme věnovat zobrazovacím soustavám, to znamená nejjednodušším zrcadlům, čočkám, lupám, mikroskopům, oku a tak dále. No a poslední bude kvantová optika. Tam budeme muset změnit náš pohled na světlo z elektromagnetického vlnění nebo záření na soubor světelných částic, fotonů. Takže to je to, čemu se budeme v průběhu následujících týdnů věnovat. No a začínáme vlnovou optikou. Takže vlnová optika a dneska světlo a jeho vlastnosti. Takže už jsme řekli, že světlo je elektromagnetické záření nebo vlnění. Samozřejmě elektromagnetické záření je velmi široké spektrum a nás bude zajímat určitá část toho spektra, která bude přesně vymezena tím, co pro naše oko je viditelná část spektra, tedy to, čemu budeme říkat světlo. Vy víte z mechanického vlnění, že každé vlnění charakterizují dvě veličiny. Jednak vlnová délka, takže to je ten údaj, který je pro viditelnou část spektra, tedy pro světlo, důležité. A světlo má rozsah zhruba 400 až 800 nanometrů. Znovu říkám, je to zhruba, protože pro naše potřeby tenhle rozsah je dostačující. Není to celých 400, je to méně a naopak zase méně než 800 nanometrů. Ale my se budeme držet tadyhle tomu tím rozsahem. Takže vlnová délka. Vlnová délka víte z mechanického vlnění, že je to vzdálenost, kterou to vlnění urazí za dobu, která odpovídala periodě. Vzpomeňte, vlnovou délku jsme počítali buď rychlost, kterou se to vlnění šíří v daném prostředí krát perioda, nebo rychlost lomená frekvence. Tohleto se nám bude ještě hodit. Druhá veličina, která charakterizuje každé záření, každé vlnění, ať mechanické nebo v našem případě už elektromagnetické, je rychlost, kterou se to vlnění šíří. V různém prostředí ta rychlost je různá, takže i světlo se v různém prostředí šíří různě rychle. Pro nás je výjimečná rychlost světla, a to v prostředí ideálně vákuum, ale i ve vzduchu. A to je rychlost, která se značí malým c, abychom ji odlišili od těch všech ostatních. A ta hodnota je 3×10⁸ metru za sekundu. Je to maximální možná rychlost, zatím se nic jiného nedokáže pohybovat rychleji než světlo právě v tom váku.
Takže tohle to je maximální možná rychlost. Ve všech ostatních prostředí se to světlo šíří pomaleji. K tomu se dostaneme za chviličku. My jsme si tady řekli určitý rozsah vlnových délek pro světlo. Ten rozsah vlnových délek dávám z toho důvodu, že tato čísla se pamatují lépe, než kdybychom si řekli rozsah frekvencí. Ale když se podíváte tadyhle na ten vzoreček pro vztah výpočtu vlnové délky, tak vidíte, že vlnová délka a frekvence spolu souvisí nepřímo úměrně přes rychlost světla. Jinými slovy, když vezmeme minimální vlnovou délku, tak jí bude odpovídat maximální frekvence. To je ta nepřímá úměra. A naopak, maximální vlnové délce bude odpovídat minimální frekvence. Takže my si tady pomocí těch veličin spočítáme ten rozsah frekvencí, ještě abychom se orientovali. Takže minimální frekvence bude ve váku rychlost C lomeno lambda maximální. Takže dosadíme 3x10 na 8. Ve jmenovateli máme maximální vlnovou délku, což je těch 800 nanometrů. Nano je 10 na méně 9, takže bychom mohli psát 800 x 10 na méně 9, anebo také 8 x 10 na méně 7. A to je na vás dopočítat minimální frekvenci. A úplně stejným způsobem vypočteme nebo vyjádříme maximální frekvenci. Tentokrát to bude C lomeno minimální vlnová délka. Takže 3x10 na 8 lomeno zase 400 nanometrů bude 400 x 10 na méně 9 nebo 4x 10 na méně 7 metru. A dopočítáte druhou frekvenci. Takže to je frekvenční rozsah a rozsah vlnových délek. Já jsem říkala, že v různém prostředí se světlo šíří různě rychle. To prostředí, ve kterém se světlo šíří, označujeme jako optické prostředí. Že optické prostředí je prostředí, ve kterém se šíří světlo. A to světlo to prostředí může být dvojího typu. Buď bude prostředí opticky řidší, anebo prostředí opticky hustší. To prostředí opticky řidší je to, ve kterém se světlo šíří větší rychlostí. Naopak, prostředí opticky hustší je prostředí, kde se světlo šíří menší rychlostí, tedy pomaleji. Tyhle ty pojmy řidší a hustší prostředí musíme vždycky vztahovat k něčemu. Nemůžeme říct, voda je opticky řidší prostředí. Může, ale nemusí, protože záleží na tom, kdo nebo co bude tím druhým prostředím. Co můžeme bezpečně říct, je, že vzduch, ideálně vákuum, je nejřidší prostředí. Z toho důvodu, protože se tam to světlo šíří největší možnou rychlostí. Není nic řidšího než vzduch, tedy vákuum. To, jak moc rychleji se světlo ve váku šíří než v tom druhém nebo v tom daném prostředí, vyjadřuje veličina, která charakterizuje to prostředí a říká se jí index lomu. Index lomu značíme malým n, a protože je to index lomu prostředí, tak já sem dám index p. Až to bude třeba voda, tak bychom tam dali index v, kdyby to byl sklo, dáme index s a podobně. Takže index lomu prostředí je poměr
rychlosti světla ve vákuu k rychlosti v tom daném prostředí. Jo, takže ještě jednou, je to poměr rychlosti světla ve váku a rychlosti v tom daném prostředí. Když se na ten vzoreček podíváte, tak v čitateli i vyjmenovateli máte rychlost. Tím pádem jednotky se vám pokrátí a index lomu je veličina, která bude bez jednotek. Druhá věc, která z toho vzorečku vyplývá, je jasné, že v tom druhém prostředí ta rychlost je vždycky menší, tím pádem hodnota indexu lomu je vždycky větší než jedna. Takže vždy větší než jedna je index toho prostředí. No a jak bychom ten index lomu definovali? Takže ještě jednou, index lomu vyjadřuje, kolikrát se světlo šíří ve váku rychleji než v daném prostředí. Takže kdybychom si řekli třeba, že index lomu skla je 1,5, tak jsme z toho schopni spočítat, jakou rychlostí se šíří světlo ve skle. Z definice indexu lomu si vyjádříme tu rychlost ve skle. Takže C lomeno index lomu skla. Když dosadíme 3×10⁸ a vyjmenovateli 1,5. Takže po vydělení 2×10⁸ metru za sekundu je rychlost, kterou se světlo šíří ve skle. Vždycky platí zase, čím větší bude index lomu, tím menší bude rychlost. A naopak, čím menší bude index lomu, tím větší bude rychlost, kterou se to světlo v tom daném prostředí šíří. Kdybychom se pobavili o veličinách, které to světlo, které se šíří v nějakém prostředí, charakterizují. Tak je to vlnová délka, je to frekvence a je to buď rychlost nebo index lomu toho daného prostředí. Jedna jediná veličina je nezávislá na prostředí a to je frekvence. To znamená, frekvence toho vlnění toho světla je ve všech prostředí stejná, nezávisí na něm. Takže to je důležitá informace. Toho budeme využívat teď u příkladu. Jenom než k těm příkladům nebo k tomu příkladu se dopracujeme, vždycky musíte k sobě dávat veličiny, které to světlo charakterizují a vztahují se k tomu jednomu prostředí. Takže máme připraveno a jdeme na ten příklad, který nám tohleto ukáže. Vlnová délka světla ve váku je 600 nanometrů. Určete vlnovou délku ve skle, je-li index lomu skla 1,5 a určete index lomu prostředí, ve kterém je vlnová délka 500 nanometrů. Takže tadyhle u toho první odtajnění, proč je tady index 0, jde o vákuum a vákuum indexujeme 0. Takže začneme z toho, co můžeme spočítat. Vlnovou délku počítáme ze vzorečku obecně rychlost, takže tady rychlost ve váku lomeno frekvence ve váku. Já jsem říkala, že vždycky musí být pohromadě v tom jednom vzorečku veličiny, které se vztahují k tomu danému prostředí, tady tedy k tomu váku. Takže vyjádříme frekvenci ve váku. C lomeno lambda 0.
je 3×10⁸, lambda 600 nanometrů, už jsme říkali, nano je 10⁻⁹, takže 6×10⁻⁷. Takže když to vydělíme, dostaneme frekvenci ve váku 5×10⁴ Hz. A hned si řekneme, že tahle ta frekvence je stejná pro všechna prostředí. Takže i pro sklo. Takže je to frekvence ve skle. No a začínáme tou variantou A. Známe frekvenci ve skle, protože je stejná, 5×10⁴ Hz. A víme index lomu ve skle, 1,5. A máme spočítat vlnovou délku ve skle. Z indexu lomu jsme schopni spočítat rychlost. To jsme počítali před chviličkou, když si vzpomenete. Tak z definice indexu lomu jsme si vyjádřili vztah pro výpočet rychlosti v tom daném prostředí. Takže index lomu skla je C lomeno rychlost ve skle. Takže rychlost ve skle C lomeno index lomu skla. Dosadíme. Třikrát 10⁸ lomeno 1,5. Takže 2×10⁸ metru za sekundu je rychlost ve skle. Takže máme rychlost, máme frekvenci, takže jsme schopni spočítat vlnovou délku ve skle. Tím pádem ten vzoreček pro vlnovou délku zase musíme upravit do tvaru na sklo. Tedy v čitateli nebude C, ale musí tam být rychlost v tom daném prostředí, tedy ve skle. Dosadíme. Rychlost ve skle jsme si teď spočítali 2×10⁸ lomeno 5×10⁴. Vydělíte a vyjde vám vlnová délka ve skle v metrech. Pak to můžete převést na nanometry. Jenom jestli očekávat větší vlnovou délku nebo menší vlnovou délku než je těch 600 nanometrů. My jsme říkali, že vlnová délka je vzdálenost, kterou to světlo urazí za dobu, která odpovídá periodě. Ta perioda je stejná a protože ve váku je větší rychlost, tak tam ta vzdálenost musí být větší. Tady jsme ve skle. V tom skle se světlo pohybuje 1,5× pomaleji než ve váku, proto ta vzdálenost, kterou tady počítáme, vám musí být menší. To máte jenom pro kontrolu. No a teď zbývá ta třetí část. Index lomu prostředí, kde vlnová délka bude 500 nanometrů. Po druhé, připomínám, že frekvence je veličina, která je nezávislá na prostředí. Takže pokud jsme spočítali frekvenci ve váku, je stejná pro sklo a je stejná i pro to neznámé prostředí. No a teď už jenom dopočítáme to, co máme v zadání. Takže zase si to přepíšem. Víme, že frekvence je tedy těch 5×10⁴ pořád. Ta vlnová délka byla 500 nanometrů. A naším úkolem je spočítat index lomu toho neznámého prostředí. Takže pořád pracujeme se vzorečkem vztah mezi frekvencí, vlnovou délkou a rychlostí. Když se na to podíváte, známe vlnovou délku, známe frekvenci, takže jsme schopni spočítat rychlost. Musíme to zase ale aplikovat pro to neznámé prostředí. Takže vlnová délka neznámého
bude. Rychlost v neznámém lomeno frekvence v neznámém prostředí. A z toho jsme schopni spočítat rychlost v tom neznámém prostředí. Takže úpravou vlnová délka krát frekvence. Dosadíme. Pětkrát deset na méně sedmou je vlnová délka, zase převedena na metry, krát pět krát deset na čtrnáctou. Když vynásobíte, tak je to 2,5 × 10^8 metru za sekundu, nebo 25 × 10^7. Je to jedno, v jakém tvaru to necháte. No a teď už zbývá jenom využít vztahu pro index lomu toho neznámého prostředí, což je rychlost ve váku lomeno rychlost v tom neznámém prostředí. Takže dosadit 3×10^8 lomeno 2,5 × 10^8. Zase dopočítáte index lomu toho neznámého prostředí. Zase byste se měli nad tím zamyslet. Vlnová délka, s kterou jsme tady počítali, je menší, než byla ve váku, ale je větší, než vám vyjde tadyhle v tom případě. To znamená, tady se pohybuje větší rychlostí než ve skle, tudíž index lomu tohoto neznámého prostředí vám musí nebo měl by být menší, než byla ta hodnota pro sklo. Takže tohle dopočítejte a příště budeme pokračovat.